perspektivní obchod. Tohle je kouzelný kufřík. Se vyvíjí slibně. Zítra nás čeká zábava v Mexiku. Já bych si s Černým panterem radši nezahrával. Jenže najednou. Mě řečma o zlejch kartelech nevyděsíte. Se všechno řídí šílenou rychlostí. Nás už v Mexiku, kotě. Co je, chlape? Jsem někde v Mexiku a mám u hlavy pistoli. Uklidni se. Co se děje? Chtějí na účet 5 milionů. Film týdne. Vždyť jde jen o pár pilulí. Prosím, prosím. Herolde, nikdo tě nepřijde zachránit. Gringo. Zelená pilule. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.